zavři ty dveře. Ticho.
co to máš? Počkej. Jej, dětka se chtěla vysvětlit. A bubu ti ne? A my jsem to už spotkala, nebo podívej. Jo, vidíš. Jak se tam... A oblečení znovu na vyšáky? Ne, já jsem to, to oblečení dala do kabel. A co, ještě to bylo z extra láské? Ještě tady. To uklidí. Co to může utřít?